pánové, dnes je čtvrtek 15. dubna a od mikrofon vás za společnost x Broker zdraví Jaroslav Brichta. Včerejší sánce na trzích proběhla opět docela klidně. Vidíte, že ty objemy byly znovu mírné a zisky, případně ztráty. Víceméně rovněž v Americe v podstatě nejvíce ztrácel Nasdaq, který klesal o 99%, S&P 500 přidal nějaké čtyra, odepsal nějaké čtyři desetinky a Dow Jones rostl o necelé dvě desetiny, s tím, že v Evropě jsme na tom byli plus minus stejně, většina těch indexů spíše rostla, ztrátový byly DAX, uh, italský index a tak dále. Samozřejmě včera se hodně mluvilo především o tom IPO Coinbase, teda IPO, direct listingu Coinbase, který uh, už teda máme za sebou a když se podíváme na ten vývoj ceny, tak Coinbase nám otevřela na nějakých 380 dolarech, s tím, že ve velmi krátké chvíli se vyhoupla až na nějakých, kde jsme, to, kde jsme se to dostali, 429 a pak jsme klesli 310 a uzavřeli na nějakých plus minus 327. Takže docela volatelní seance během toho včerejška, během toho direct listingu docela dlouho trvalo, než se tam vytvořil ten order book a spustili to v podstatě až po sedmé hodině, což ukazuje, že ten zájem byl opravdu obrovský. S tím, že na tom maximu se valuace pohybovala, mám pocit, se na nějakých 16 nebo 120, 110 miliardách, něco takového. A uh, uzavřeli jsme s valuací na 65 miliardách dolarů. Což teda není málo. Ne, není to málo. Když se podíváte na ta čísla Coinbase, tak v tom minulém kvartále, teda v tom posledním kvartále 2020, um, nějakých 580 milionů. Teď se teda očekává v tom prvním, že měli uh, 1,8 miliardy. A pak by to zase mělo lehce klesnout, kdybychom se podíváme na ty odhady, které jsou teda velmi na vodě, protože samozřejmě ta čísla budou strašně záviset na tom, jak moc se bude vyvíjet, nebo jak se bude vyvíjet se na Bitcoinu a krypta jako takového. Uh, tak ale budíš, počítáme, trh momentálně očekává, že Coinbase bude vydělávat nějakých 1,3 miliardy dolarů v tom roce 2021 a v roce 2022 ani ne miliardu A to by znamenalo, že se prodává prostě za nějaký, řekněme, 65 násobek toho netinka, kdyby, to kdyby to byla miliarda. Co? Což je docela dost, protože samozřejmě je potřeba si zdůraznit, že ne každý rok bude tak extrémně dobrý, jako, jako je třeba právě rok 2021. Nebo vímte si, že i ten, i ten rok 2020 byl docela dobrý, ten, to poslední, ten poslední kvartál hlavně. A vydělali pouze 328 mili milionů. Um, už teď mají asi třikrát větší market cap než celý Nasdaq. A ten má market cap nějakých 25, 20, 20 21, 20, něco mezi 20 a 25 miliardami dolarů. Takže um, Trh, trh je ochoten si připlácet za, za tyhle ty populární tituly. Není to poprvé, asi ani naposledy, co to vidíme. Tak jim přejeme hodně štěstí a uvidíme, jak se bude vyvíjet ta, ta situace na Coinbase dál. Já osobně bych si typnul, a to není žádné doporučení, prosím vás, že by mohl být dlouhodobě, dlouhodobě docela zajímavý trade short Coinbase a long, long crypto, třeba Bitcoin nebo Ethereum. Um, ale ten trade nedělám. Nemám ho, ani ho mít nebudu. A jenom by mě nepřekvapilo, kdyby, kdyby krypto při takhle vysokých valovacích Coinbase si do budoucna vedlo lépe. Obzvlášť pokud ta mánie je poleví. Uvidíme. Jinak včera, když se podíváme ještě na, na ten americký akciový index, tak z těch sektorů, kterým se dařilo, vidíte, že rostly hlavně energie 2,91% a pod tlakem byly informační technologie a consumer discretionary. S tím, že těm energiím pomohlo růst cen ropy, která včera docela pěkně poskočila. Tohle je VTI, které šlo na 63 dolarů a tohle je brand, který šel na 66,5 dolarů. S tím, že na ropě jednak teda byly zveřejněny americké ropné zásoby, které, když se podíváme, se propadly o 5,9 milionů barelů. Čekalo se, že se propadnou o 2,4 milionů barelů. Takže to byla jedna věc, která docela pomohla. A druhou byla to, že ještě před tím zveřejněním zásob EIA zveřejnila svůj report, ve kterém zvýšila odhad pro růst poptávky po ropě na letošní rok o nějakých 230 tisíc barelů. Takže... To těm energetickým firmám rozhodně přišlo vhod. Když mrkneme na ty jednotlivé společnosti ještě v S&P 500, tak právě ty těžaři nejenom ropy, ale i dalších materiálů, Freeport, McMoran a Diamondback, tak určitě patřili mezi ty silnější. Máme tady Occidental Petroleum, a máme tady Halliburton, tady máme Devon Energy, Marathon Oil, jo, všechno jsou to Exony tady taky. Naopak na tom druhém konci se opět objevilo Discovery, Tesla taky, Twitter, PayPal, Nvidia, Netflix, Facebook taky, Avi, Xilinx, AMD, Amazon. Takže to jsou i ty, jsme se dívali, ty technologie, které včera, které včera zaostávaly. Um, je tady taky Wells Fargo, tady teda ne, ale tady, mezi těmi nejsilnějšími, s tím, že včera už jsme se o tom bavili, že budou reportovat americké banky, opět měli velmi dobré čtvrtletí, především teda ale banky, které mají silnou investiční sekci, což je téma, které se nese posledními asi už třemi čtvrtletími, Tyhle ty banky vyrábí naprosto, teda vydělávají naprosto neuvěřitelné, neuvěřitelné peníze a mají úžasná čísla. A potvrzuje se to i nadále. Prostě, když se podíváme na, na Goldmany, ona samozřejmě ta očekávání už byla vysoká, takže nakonec uh, se nejvíce dařilo, co se těch akcí týče, uh, Wells Fargo, protože ta překvapila nejvíce. Ale uh, mě osobně nejvíce zavila právě čísla se Goldmanu a JP Morgan, protože uh, jsou prostě famózní, Víte, že ten uh, Adjusted Net Income v tom prvním kvartále u Goldmanu bylo 6,7 miliardy. S tím, že když se podíváte na ty segmenty, tak oni měli historicky nejlepší kvartál pro ten Global Markets segment, což je právě trading. Tady máme bondy a tady máme equities, které mají taky, měli rekordní 3,6 miliardy, miliardy dolarů, s tím, že v tom, tom equities biznesu určitě hodně pomohly i všechny ty spaky, které oni částečně pomáhají, pomáhají, spouštět a organizovat. Takže skvělé čtvrtletí a JP Morgan v podstatě taky. Když se podíváme na ty jejich čísla, tak oni reportovali v tom prvním kvartále 13,8 miliardy, miliardy dolarů, zase rekordní čtvrtletí s tím, že jim teda rovněž pomohla ta investiční sekce, kde ji máme. To je ten Corporate Investment Banking, který teda udělal nějaký 14,7 miliardy na tržbách. A ještě navíc, když se podíváme na ten income statement, tak oni začali Rozpouštět ty rezervy, které vlastně vytvořili v tom roce 2020. Tady mají 8 miliard dolarů pro krytí ztrát rezervy, tady mají 10 miliard provize a tady v tom předchozím kvartále to začali postupně rozpouštět, a tady už ho spustili nějaký 4 miliardy. Takže to byla taky věc, která samozřejmě výrazným způsobem přispěla k, k, tomu, k tomu růstu ziskovosti. Takže opravdu, prostě vlastně, um, uh, úžasný kvartál, další. Hlavně díky teda těm investicím. Samozřejmě tohle nemůže trvat do nekonečna, nebude to trvat věčně. Ale muzika zatím hraje, nepřestává hrát a těm bankám se v těchto těch segmentech prostě strašně způsobem daří. No, jinak z další věcí, Pavel včera, včera, znovu mluvil, tentokrát uvedl, že očekává, že FED začne nejdříve stížovat ty objemy nákupu dluhopisů, až pak přistoupí ke zvyšování sazeb. Ne, že by to bylo něco, co by bylo šokujícího, ale tak, tak nám to řeklo, tak, tak vám to taky říkám. Uh, Irak-Biden se údajně chystá uvalit sankce na některé osoby a společnosti v Rusku kvůli uh, tomu hackerskému útoku Solar a snahám o ovlivnění vole ve Spojených státech. Uh, Louis Vuitton včera docela pěkně rostl taky, po té, co, co měl rekordní čtvrtý kvartál 2020, tak oznámil další velmi silný kvartál, vlastně první kvartál 2021, kterým dokázal překonat konsenzus. Když se podíváte tak opravdu na teď, na ty banky, ale na ty finanční trhy a konec konců i na ty luxusní značky, jako je právě Louis Vuitton, tak jestli COVID k něčemu skutečně přispěl, tak je to prostě další masivní rozevření nůžek mezi eh, těmi bohatými a chudými. A zatímco lidi s těmi nízkými příjmy přežívají díky vypnuté ekonomice na podpoře a, a je to fakt jako enormně těžké, tak eh, vysokopříjmová, ta vysokopříjmová skupina eh, a především eh, skupina, která už má nějaký vysoký majetek, většinou v finančních aktivech, tak eh, zažívají naprosto úžasný rok a eh, bohatnou, jako už dlouho ne, a, a důkazem je právě i třeba to, že, že fakt jako výrazně dostou nejenom prodeje toho luxusního zboží, modního, ale třeba luxusního automobilů. A v podstatě úplně tohle to samé se dělo těsně po finanční krizi 2009, kdy, kdy nejprve se jako zpamatoval tenhle ten segment. Jo. A to je v podstatě důsledek tady té měnové a fiskální politiky. Vlastně, eh, podpora finančních trhů za každou cenu, která vede k růstu cen finančních aktiv, a růstu majetku, především těch lidí, kteří ty finanční aktiva mají. Takže pokud nemáte nemovitosti, pokud nemáte akcie, tak si to vy, kteří platíte, uh, tuto tu party, uh, tenhle ten bailout. No, to je prostě realita. A uh, uh, takhle je ten systém bohužel nastavený momentálně. A tím se nezdá, že by se na to mělo cokoliv, mělo cokoliv měnit. Uh, no, jdeme dál. Um, Goldmani přišli s predikcí novou, že bude se na mědí do roku 2025 na 15 000 dolarech za tunu. A že je kvůli poptávce ze strany obnovitelných zdrojů prý měď teď nová ropa. Jo, tak uvidíme, teď no, měď na nějakých, nějakých kolika, 19, 9 tisících, se Měď nová ropa, to se mi líbilo. <laughs> 9 tisíc, no, takže tam se to moc, moc nehlo, ale, ale samozřejmě držíme ty zisky. Další zpráva potom, co mě zaujalo, SpaceX dělalo Equity Race nový, kdy navyšovali kapitál o nějakých 314 milionů dolarů. Celkem už si k investorům přišli pro 1,16 miliardy dolarů, a pokud byste to ocenili vzhledem té velikosti toho podílu, který prodali, tak by to znamenalo, že mají že ta valuace při tom poslední equity raise byla nějakých 74 miliard dolarů na SpaceX. Um, čeká se samozřejmě ten spin-off uh, toho Starlinku, tak uh, který by měl někdy v dohledné době být, já bych jim doporučoval, aby to udělali co nejdřív. Protože <laughs> uh, lepší doba na dělání IPO, nebo nějakých daily listingů, podle mého názoru, než je teď v těch kvartalech uh, moc dlouho nebude. Uh, nebo možná už dlouho nebude. A Coinbase to samozřejmě včera potvrdila a další Elonová firma si myslím, že by. By přilákala naprosto enormní zájem investorů. Takže nevím, na co čekají, už to mělo dávno být. Um, a to je všechno, co tady mám k tomu včerejšku. Takže když se mrkneme na, na, na Forex, tak co nám to včera dělalo? Eurodollar pokračoval v pozvolném růstu. Vidíte, že už jsme na nějaký 1,19,70, docela pěkně se to otáčí. Od toho, toho lou, co jsme vytvořili vlastně koncem března se vracíme zpátky tam, kde jsme konzolidovali zhruba celý březen. Podle Libra taky včera nepatrně rostla, ale zdaleka si nedaří tak jako euro. Což je možná trošku zvláštní, no. si vím, že pokud euro takhle roste na páru s dolarem, a Libra se tak pláce, tak to znamená, že euro roste i vůči Libře. Um. Hmm. já mám docela pěkné rally Euro vůči Libře. Což, teda, musím přiznat, že mě trošku překvapuje, vzhledem k tomu, že Británie už otevírá ekonomiku a euro, euro eurozóna ta jako to tam zatím nehrozí nějaké otevírání. Um, typnul bych si, že by, že by, mohla Libra být silnější v těch, v těch dalších týdnech, měsících možná na páru s eurem. Dávalo by mi to větší smysl vzhledem tomu, že samozřejmě díky tomu, že to Británie začínala ta otavírat, ekonomika se začíná dostávat do nějakého normálu, tak by eventuálně mohla i dříve, třeba někdy v budoucnu výhledově, samozřejmě ne teď někdy, ale zvyšovat tu rokové sazby, bankovi, a tak dále. zajímavé, že to euro teďka tak, tak poskočilo myslím si, že to je nějaký úplně silný důvod. OK, budeme to sledovat. Japonec. stabilní vůči dolaru včera. Tohle je Kanaděn, ten nám teda lehce rostl a Australan s Novozelanděnem taky docela pěkně posilovali vůči americkému dolaru. To roli není vůbec smrné za, ty poslední dva dny. tohle je zlato. 1739, to se drží, plus, minus, stříbro, to nám taky drží, na ropu jsme se dívali, Bitcoin včera s tím Coinbase docela pěkně koreloval, jakmile to otevřelo a začalo klesat, tak Bitcoin taky zamířil níž, teď se teda vracíme zpátky do nějakých 62,7 tisíc a Ethereum teda vůbec nekoreloval, zdá se, a ten teda jede stále výš a už jsme nějaký 20, 2400 dolarech. Takže rally na kryptu, minimálně teda na Ethereum, pokračuje schválně, co nám dělají ty ostatní altcoiny. Tak pro zajímavost, takže Ethereum 5% nahoru. A ty ost, dočko. Já <laughs> myslím, že tomu dojčku to, to hodně pomohlo, ne? Ten, ten Coinbase. Ještě Krista. Jo, jo. Nejsilnější kryptoměna. Za včerejšek byl, byl mým. A tak dále. To už dole se to moc nestojí za řeč. No, tak něco nám roste, něco nám klesá a dočko teda dominuje. Nadgas. 2,6 a na, na tu měc jsme se dívali. Tak ještě mrkněme na, na ty futures, co dělají dnes ráno. Uh, v podstatě se drží tam, kde včera uzavřeli, takže tam žádné velké pohyby nejsou. Uh, pojďme se podívat na ma uh, makrokalendář, co tam dnes máme. Máme tam malou obchodní tržby z Ameriky ve 14.30, Fadelský Fed Index, Claimsy tam budou a A ještě jsem něco chtěl... Jo, ještě jsem se chtěl podívat na uh, ten earnings kalendář a dneska tam máme, myslím, Deltu. Jo, dneska tam máme Pepsi -Colu, máme tam Bank of America, máme tam US Bank Corp, máme tam Deltu a taky BlackRock, United Health, tohle je to Schwab. Uh -huh. A City na bude reportovat, Takže docela, docela do společnosti dnes. No, výsledková se nám pěkně rozjíždí. Každopádně pádně příští týden bude určitě mnohem zajímavější, protože tam budeme mít spoustu techů, jestli se nepletu. Tak, dobře, toč vše a pojďme se mrknout na vaše dotazy. Tak, to děkujem. Jako vždy. Tak, Richard. Ahoj jardo docela sdělím tvůj názor na banky. Já jsem vždy chtěl koupit Goldman Sachs. Je to pro mě úplně, úplné stělesnění Wall Street. Dělají tam ti nejlepší lidi na světě a i tenhle rok zase předvedli velké divadlo. Ale mezi zaměstnanci je velká konkurence a to je dost často vede k podvodům. Historie téhle banky je vlastně dlouhý seznam finančních skandálů. I přesto, jak tu banku obdivuji, tak bych nechtěl mít v portfoliu firmu, která permanentně porušuje zákony. Z Archegos kapitol sice vyklouzli, ale říkám si, jestli jim v budoucnu nevybouchne něco pod rukama a akcionáři to šeredně neodskáčou. Jen mě zajímá, jak se na to koukáš ty. Richarde, v podstatě se na to dívám podobně jako vy. Souhlasím s tím, co jste napsal. Já jsem Goldmany nakupoval, když jim bouchl ten One MBD skandál, kdy se ta akcie poměrně výrazně propadla. A určitě to nebyla pozice, kterou jsem byl ochotný držet Dlouhodobě, navždy. Jo, já jsem prostě více mě říkal, OK, tak mají nějaký zesprušující zaplatí pár, pár miliard. Uh, přijde doba, kdy se jim to začne zařít, která přišla díky COVIDu, což jsem samozřejmě vůbec nečekal, ale prostě čekal jsem, že jednoho dne zase přijde. A včera jsem je prodal společně, společně s JP Morgan a s tím BlackRockem, Takže uh, taky to nechci držet, nechci to držet na, na těch, nebo nechci to držet teď, kdy víceméně už zase mají. Tak extrémně dobré kvartály, a vidíme opravdu, že v tom finančním systému je spousta leverage, spousta, spousta páky, začíná um, se fakt hodně riskovat. Uh, oni teda jsou fakt dobří, což ukázal ten Archegos, kdy oni z, toho, oni z dost věcí oni vyklouznou. Um, ale občas se něco, něco, něco jim prostě vybuchne, jako byl třeba ten Nomad MBD skandal. Takže uh, souhlas. Uh, tak Lukáš, pozdravujeme ze Slovenska, děkuji za vaši práci. Sledujem vás pravidelně, moje otázka je na Vajekom. Uh, teraz po té kauze Archegosu jsou pěkně dole, oplatí se nastoupit nebo je tam riziko ještě hlubších propadů. Uh, Lukáši, já zase Vajekom až tak moc nesleduju. Uh, nikdy jsem se na ně jako víc nedíval. Um, samozřejmě provozují jako CBS, že, že televize teď teda spouští, spouští ten, tu svoji vlastní streamovací platformu, která se má jmenovat, teda jmenuje Paramount. A já si myslím, že tam půjde hlavně o to, jak moc se jim podaří uspět v této oblasti, protože když se podíváte na tu valuaci, tak oni nejsou drazí. Oni se prodávají za nějaký desetinásobek Press earnings. Dluh, která by mohl být určitě nižší, a, a, takže částečně na tu valuaci dolehá i ta výše toho dluhu. Ale i tak vydávají se za násobek earnings. No a samozřejmě nerostou. E, v každém případě, pokud by se jim díky té streamovací platformě podařilo růst, tak e, si myslím, že ten trh je může velmi snadno a rychle e, přecenit na vyšší e, price earnings multiple. Takže. Podle mého názoru je to všechno o té, o té platformě teď, a já nevím, jestli, jestli, jestli to bude úspěch, nebo to nebude úspěch, jo. Já si nemyslím, že to, že, jo, teď, teď samozřejmě všichni jdou do toho streamingu, a uh, nemyslím si, že nutně to, že spustíte streamovací platformu, musí znamenat, že začnete vydělávat strašné peníze, jo. Netflixu se to podařilo, Disney mu se to zdá se daří, Amazon by taky mohl na to docela šlápnout, ale Těch těch starších řekněme společností, které v podstatě nemají moc co programově nabídnout a nemůžou si dovolit nějak masivně investovat. Já nevím, jestli, jestli lidi budou ochotně si za to připlatit. Takže těžko říct, jo. trh zdá se, si zatím myslí, že, že to nějakou díru do světa neudělá. Ten růst, který jsme viděli na Viacomu, zdá se asi fakt souvisel především uh, s, s tím s tím Gossem, um, na který se asi možná třeba nabalili ještě nějací spekulanti. Teď, teď, teď se to, to po tom propadu vrátilo zpátky. Viděl jsem, že UBS, uh, Track Credit Suisse, prodávala ještě nějaký uh, bloky těch akcí, tak možná to částečně drží tu cenu pod tlakem, ale jestli se vrátíme k nějakému výraznějšímu růstu nebo ne... Já si netroufám vůbec odhadovat, jo? A nemám na to nějak, nějaký silný názor. Ta vládce nevypadá špatně, ale otázkou je, jestli to, není, jestli to není value trap, a jestli třeba tyhle ty společnosti nebudou ty, které doplatí právě na ten růst streamingu a toho, že lidi se dívají prostě na, na jiné uh, služby, nebo využívají jiné služby, jako třeba právě Netflix nebo Disney. Plus. Tak dobrý den, máte v plánu prodávat i TF Bank, nebo se chystáte prodávat i na americké finanční společnosti? Děkuji a hezký den. Ne, TF Banku držím, a tu plánu prodávat nemám, je to v podstatě už poslední banka, kterou vlastně jsem se zbavil všech bank, včetně i té monety, kterou jsem prodával už, já nevím, kdy to bylo, nějaký ten měsíc zpátky. Tak zdravím, jak je tvůj názor na uh, Five Star Senior Living uh, z dlouhodobého hlediska, nakolko se jedná o společnost, která ponuká ošetřovatelské, zdravotnické a rehabilitační služby a wellness pro seniorů v USA. Co vidím na SK, tak už tu, asi na Slovensku, tak už tu podobné zařízení uh, přeplněné, jo, tak jsou podobné zařízení přeplněné a vela lidí je ochotných platit hocikolko, aby se nemuseli starat sami o Nevladných, nevlastných, příbuzných, nevím, co to znamená to slovo, nevladných. Jakože asi nemohoucích, možná, OK. Uh, jo. Tak to je zajímavý, teda, typ společnosti. A nikdy jsem se raně nedíval, taky můžeme se podívat. Asi je jasné, že s tím, jak to... Ten S tím, jak ta populace stárne, tak tyhle služby budou využívány možná čím dál tím více v E. No, ale teda biznis moc nešlape, zdá se. I když, no, vlastně, uh, COVID, jasně, ale i tak, ani před tím covidem ten růst nebyl nějak velký, takže když se podíváte, tak v podstatě ty tržby rostly naprosto minimálně v těch minulých letech. Přišel covid, tam se propadly o 17%. Nečeká se, že by měli nějak výrazně vzrůst ani letos, teda zdá se. Um, byli ztrátoví v těch minulých letech, teď paradoxně jsou v zisku. Půl. Nevím, co si o tom mám myslet. Ale nevidím tam nějakou, nějakou kontinuitu v tom biznesu. Prostě je to nahoru dolů. A volovat se nějakých 160 milionů dolarů, hodně malá, hodně malý, hodně malá záležitost. A moc se mi to nezamlouvám, ale bych řekl pravdu. Ahoj Ardo, myslím, že tu podobný typ podniků dlouho nebyl. Chtěl bych se zeptat na společnost jo, Sprouts Farmers Market. Jedná se o podobnou společnost, jako je Whole Food nebo Kroger. Provozují 350 obchodů ve 23 státech jen v USA se zdravými potravinami firmu jsem nakupoval v době, kdy se mě začaly zdát technologické firmy drahé. Od té doby se cena zvýšila o 40%. Myslím, že je vhodná doba k prodeji cena za posledních pět na maximech. A pokud by si firmu neznal nebo by tě nezaujala, tak podobnou firmou je United Natural Foods. Díky za raní komentáře a přeji hezký den. Já je znám, Lukáši. Když jsem se na ně dokonce sám díval, máme dokonce i na watchlistu, i když už je to docela dlouho, co jsem se na ně díval a vím, že, mi tam, vím, že se mi to docela líbilo, ten, ten business model. Uh, díval jsem se na ty obchody, vypadalo to všechno moc hezky a uh, dařilo se jim. Něco mi tam, mám pocit, nesedělo trošku a jestli se nepetu, nebylo to náhodou, protože se tam nějak točil management docela rychle. vteřinku. Uh, nějaký tam nějaký int náhodou? Jo, Jack Sinclair od roku 2019, tam je CEO. A jestli předtím, nevím, já, už si, já už si na to nespomínám. Každopádně tu firmu znám a uh, taky se mi líbila. Pozici jsem tam nakonec nedal žádnou, ale... Halo, Bloomberg, dober se. Tak, teď se mi se Bloomberg, to je úžasné. Už to Tak schválně, už, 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 už. Jsem se ani další dobu nedíval, co se tam děje s tou akcí. No, pěkné. Jo, ono se to takhle chovalo ještě, jo. Ono, to, ono to vyklesalo v tom v tom posledním kvartále a pak začalo znovu, znovu stoupat. Každopádně je do, do od tohoto roku 2016 více mě do strany od toho a, nevím, IPO, nebo to asi, to asi ještě je starší. Každé to 2,3 miliardy, já ne, dejme to, 3,1 miliardy market cap a 200, 300 milionů dělají net income, free cash flow taky, ten business pěkně šlapé. Zvyšují, zvyšují, tržby, zvyšují net income, zvyšují free cash flow. A vypadá to, vypadá to hezky. Podává se to za nějaký desetinásobek, která net income, méně násobek free cash flow, s tím, že ale očekává se teda, že ten net income bude slabší v tom roce 2021 a 2022, k tomu, že asi v tom roce 2022 byl lepší kvůli covidu, lidi více nakupovali, samozřejmě všeho v porech, nechodili do restaurací, takže tam asi bude nějaká, nějaký pokles, ale um, ta cena, řekněme, pro tenhle ten typ biznisu, který vidíte, že před tím covidem byl docela pěkně růstový, na rozdíl od těch větších uh, retailerů, tak asi není úplně mimo, podle mého názoru. Já si myslím, že desetinásobek. Samozřejmě problém je v tom, že teď v hold prostě v těch dvou letech ty tržby asi moc neporostou vzhledem tomu, jak moc rostly v tom roce 2020. nebo minimálně v tom, v tom roce 2021 tak moc neporostou, ale ten biznis vypadá jako velmi kvalitně, slušně. Otázkou je, jestli se dočkáme toho breakoutu na té ceně v nějaké dohledné době, nebo ne, jestli to bude vlastně zpátky, na ten, to já nevím samozřejmě, ale nepřipadá mi to nějak extra drahé. Myslím si, že ta cena je více méně fajn. Um, nějaký velký upside tam samozřejmě asi není, ale ale to je na vás, jak si to vyhodnotíte, jak vám to pasuje do toho vašeho portfolia. No. Ale jo, tohle je docela pěkný biznis. Zimně to dělají dobře. Protože ten jejich market share na, tom, na trhu roste. Ahoj, mám otázku, jak vidíš ropný průmysl. A při postupném očkování bude stagnovat, nebo se podíváme nahoru, A mohl by si mrknout na čísla společnosti Sankor Energy. A čísla, které jsem dohledal, jsou trošku zkreslené kvůli covidu, tak jak to vidí Bloomberg dál, je to integrovaná energetická společnost, která vyvíjí nádrže na ropné zdroje. Mezi její činnosti patří vývoj a modernizace ropných produktů, těžba ropy a zemního plynu na moři a následně refinace. Rafinace může ji třeba srovnat se společností Chevron, díky trávím většinu, většinou, většinou Díky trávím většinou snídaní Trávím většinou snídaní u tvého povídání, je to super, pozdravujeme Viktor, OK. Tak, Viktore, Viktore, můžeme se na ně podívat. A I když s těmi projekcemi u těchto těch společností, tam jako bych se na ty Bloomberg věci úplně moc nespoléhal, jo. Protože samozřejmě tam je to všechno závislé na tom, jak se bude vyvíjet cena ropy a to nikdo dost dobře neví. každopádně podívat se na to můžem. A mi tady ukazuje Bloomberg nějaké 32, 39 miliardy při tržbách 36 a 38 miliard, což v podstatě znamená, že bychom se měli podle názoru asi analytiků vrátit více méně do stavu, jakým jsme byli před pandemí v těch nadcházejících dvou letech. to co oni teda dělají. OK, oni dělají teda rafinaci a ropné písky. Teď v ropných píscích těží v Kanadě. Zajímavé, že se tam počítá s tím růstem zisků v na podobné úrovni jako, jako před covidem, protože když se podíváme třeba na ten Chevron, na ty, na ty těžaře, a tady už jsou to taky a tak to docela zvýšili, protože ještě, ještě nějakou dobu zpátky, když jsme se dívali na ty, na ty odhady zisků, tak ty byly určitě výrazně pod těmi úrovněmi, které vykazovaly v roce 2018 2019. Takže zjevně ten analytický konsenzus dosahuje, nebo se začíná schodovat nebo změnit v tom směru, že počítají si, že ty firmy budou více ziskové, což samozřejmě to je otázka. To nikdo neví, jak to ve skutečnosti bude, protože, jak už jsem tady říkal mnohokrát, stačí, aby se nám zase rozhádali Saudové s Rusama a, a, a ropa má velký problém. Ale pokud by všechno fungovalo v tom OPECu a ropa se držela na těch současných úrovních, třeba ještě trošku povydostla, tak proč ne? Proč by ne nemohli mít tu ziskovost takovou, jako měli před pandemii? No? <těk> Takže když se mrtvím zpátky na ten Sankor, tak se teda prodávají za nějaký 13 násobek Price Earnings 2021 a 10 násobek Price Earnings 2022. Je to moc, je to málo. Um, těžko říct, kdybyste mi řekli, jaká bude cena ropy v roce 2021-2022, tak by vám odpověděl. Takže bohužel, vy ani já to nevíme. Co dělá ta akcie? Je to asi všechno zpátky, kde to bylo před tou pandemí, ne? No, ne. Když to, to ještě, než se na něco podívám. Hm, jasně, tady byla ta valuace nějakých 60 miliard. Zajímavé, že vlastně přestože ty, u, těch firm, se, u té firmy se očekává, že mají e, vydělávat stejně e, v těch dalších letech, jako vydělávali před pandemií, tak ta valuace je pořád o 20 miliard nižší, než byla, když vydělávali tolik, kolik mají vydělávat. Ještě se pojďme podívat ten Chevron. A u toho Chevronu se no, tady ten konsenzus, no budiš, řekněme, že taky podobný, ale ta valuace už jako víceméně trošičku odpovídá tomu, kde jsme byli třeba v tom roce 2018. Zajímavý. Um, každopádně já jsem svoji jedinou pozici v ropném průmyslu, což byl právě Chevron prodal a nemám tam nic v těch těžařích. Mám jenom uh, v těch, tom midstreamu a, a potom ještě ten World Fuel Services, který se zabývá distribucí pohonných mod, ale to úplně není ten už jako, to je trošku dál od toho těžarského sektoru. OK, Viktore, Viktore, a jdeme dál. Zdravím pár dní banku ING Group. A zarazilo mě operation Cashflow na hodnotě 101 miliard euro. co by měl být narást v porovnání s 2019 o 800%. Celkový dluh 94 miliard, PI 16, price to cash flow 2,4 otvírám větší pozici a poprosil by jsem o názor, očekávání zvýšené úrokové sazby na dlouhých dluhopisech, co může pomoct bankám, nízké odpisy nesplacených hypoték z důvodu aktivní podpory štátu a počas pandemie, vysoký cash se může projevit na vyšší dividendě, výkupy akcí alebo splácení dluhu, co by měly být dobré zprávy. Můj původní komentář byl delší, ale bohužel byl smazaný. Děkuji za odpověď. OK, tak já vám to zkusím lajknout, like jak mi tady bylo poraděno. Porazeno. Oh, poraděno. Uh, a snad vám to ty komentáře nebude už příště mazat. A tady ještě Helena, mám pocit, psalo něco, že jí to maše ty komentáře, takže tady vám to taky like uh, když tak Helena, lajknu. Ještě tak Heleno nebo Briane, pokud budete zase něco psát nějaký komentáři, tak mi to jenom připomeňte, jestli vám to teda už maže nebo ne, potom like, protože já fakt nevím, co s tím mám dělat, prostě uh, nebo já vám tady dám srdíčko, ještě vám tady dám, tak. Prostě já fakt nevím, co s tím mám dělat, protože prostě mě to v těch nabídkách nic neukazuje, jo? že bych měl nějaké něco ve spamu, nebo že by něco, neby, že bych, neblokuju vás, prostě nevím, proč, proč to dělám. Tady mám, jo, takže vám dávat srdíčka tady, dobrý. No, um, co jste se mě ptali ING. 100 miliard cash říkáte, to je nějaký divný. Tam budou nějaké, nějaké jednorazové položky. A jestli to kupujete díky tomu 100 miliardovému cash tak bych velice byl opatrný, protože to se určitě nebude opakovat. A, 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 a. se u bank, se dívejte především na netinkam. Protože do toho cash flow ještě, ještě další věci které jsou často hodně jako jednorázové, nárazové, ale souvisí čistě s jako zřízením likvidity. Takže to jako není nic, co by vám měli vyplácet tam dividendě. A se mi a new, tady a cash flow. A, 52 miliard. No, to je přesně to, o čem jsem mluvil. Tady mají nějaký, a, nějaká, nějakou změnu v těch mezibankovních pasivech. No z tou určitě žádnou dividendu neuvidíte. Jo, tohle je klíčové. Není to, co se tady přesně dělo, každopádně to bylo jednoznačně kvůli pandemii. A vidíte, že ten net income je plus minus pořád stejný kolem těch 2 miliard a za, ten, za to čtvrtletí. Tohle je ta důležitá položka. Tak klesla v tom prvním pololetí a v druhém se dostala zpátky na tedy na půl miliardy. A když se podíváme na ten forecast, mám tady nějaký forecast? tak jo, to je za rok, jo, takže v podstatě se očekává plus minus, že budou dělat ty dvě miliardy uh, pololetně, pol takže ten net income nějaký čtyři miliardy, což by odpovídalo desetinásobku price earnings, takže um, bacha na to, na, to, na to free šlo, to není nic, nic uh, úžasného. A jinak proč, proč zrovna ING, proč na nějakou jinou banku? No, nic proti ING, jenom, jenom uh, proč jste si vybral právě, protože vypadá, že jsou naceněni v podstatě podobně jako spousta dalších evropských bank. Takže jestli k tomu nemáte nějaký konkrétní důvod a chcete jít do bank, tak možná za zváženou třeba více rozložit ten třeba mezi nějaké další ještě banky tu pozici. To říkám takhle, protože může se stát, že ING něco bouchne, tak jako bouchlo Credit Suisse a, a, a ta pozice vám může jako dosklasnout. Přijď. jo, jenom, proč jste si vybral ING? Jestli to je čistě kvůli tomu cash flow, tak to bych byl velice opatrný. Protože to se nebude opakovat. Naopak možná tam bude výrazně negativní cashflow kvůli tomu, jak se budou vracet zpátky do těch nějakých pozic. Zdravím, jaký máš názor na spekulativní vzrůst ceny při otevření kinosálů. Pohrávám si s myšlenkou koupit akcie z Cineworld. A ještě nějaké další, teda asi tam dáváte tyky. A případně prodat za příznivou cenu. No to je samozřejmě Marku ideální strategie. <laughs> koupit a potom to prodat za příznivou cenu. Um, já nevím. Já nevím, co bude s kinosály. Jestli se lidi začnou vracet do kin, Uh, jestli je dost těch filmů natočených, no, jestli bude vůbec co prezentovat, uh, nehledě na to, že teda ty společnosti mají docela uh, zdluhu, ne, jestli se nepletu. No, to teda mají, 8 miliard, uh, to je dost, a stejně jak jsem říkal včera, mám pocit, to bylo United Airlines, kdy prostě ty firmy na sebe nabrali strašně moc dluhu a jestli přežijí, tak uh, budou roky, roky spát se ten duch a pak až budou vytvářet něco pro ty akcionáři. takže samozřejmě, že tak se nám může povyskočit, pokud se to všechno otevře a lidi se nahrnou do kin, ale jako dlouhodobě bych to úplně držet nechtěl, no. No, pořád je to relativně nízko, ale myslím si, že z dobrého důvodu Ta, ten, ten dluh je fakt těžký, co tam mají. A to nebude pro úplně příjemné, si myslím. Takže ten income nebyl nějak velký. No, toho dluhu mají fakt hodně. Tohle jsem moc nezamlouvá. A tady máme teda ještě dotaz od té Heleny, ale ta se mě v podstatě ptala na Vajakom, který už jsme tady projeli, takže to máme za sebou. Super, tak to je všechno, děkuju za vaše otázky samozřejmě a pište dál. Dnes tady mám 60 lajků, lajků a žádný dislike dokonce, to už jsem tady dlouho neviděl. Pište dál a já se na samozřejmě zítra znovu podívám, takže mějte se hezky a zítra opět na